Máhy. Karel Hynek Mácha. Byl pozdní večer, první máj. Večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech. Květoucí strom lhal lásky žel. Svou lásku slaví k růži pěl. Růžinu jevil voný vzdech. Jezero hladké v křových stinách zvučelo temně tajný bol. Břeh je objímal kol a kol. A slunce jasná světů jiných bloudila blankitnými pásky, planoucí tam, co slzy lásky. I světy jich v oblohu skvoucí, co ve chrám věčné lásky vzešly, až se milostí k sobě vroucí, změní vše se v jiskry hasnoucí, bloudící, co milenci sešli. Úplné lůny, krásná tvář, tak bledě jasná, jasně bledá, jak milence milenka hledá, ve růžovou splanula zář. Na vodách obrazy své zřela a sama k sobě láskou mřela. Dál blištil bledý dvorů stín, jenž k sobě šli vždy blíž a blíž, jak v obětí by níž a níž se vinuli v soumraku klín, až posléze šerem v jedno splynou, s nimi se stromy k stromům vinou. Nejzáze stíní šerohor, tam bříza k boru, k bříze bor se kloní, vlna za vlnou, potokem spěchá. Vře plnou, včas lásky, láskou každý tvor. Za růžového večera pod dubem sličná děva sedí, se skály v břehu jezera daleko přes jezero hledí. To se jí modro k nohou vine, dále zeleně zakvítá, vzdy zeleněji prosvítá, až v dálce v bledé jasno splyne. Po šíro šíré hladině umdlelý dívka zrak upírá. Po šíro šíré hladině nic se mimo promyk hvězd nezírá. Dívčina krásná, anjel padlý, co amarant na jaro svadlý, v ubledlých lících krásy spějí. Hodina jenží všecko vzala, ta v ústa zraky čelo její, půvabný žal i smutek psala.